infinite power. Sorry, můj mikrofon mi spadl ze stolu. Každopádně, trvalo mi to 2 dny. Mohlo mi to trvat jenom 1, jenže to bylo otravný. Nebavilo mě to hrát, ale aspoň už to na sebe. 1796 plus toto. Víc než bych měl mít. Upřímně mi to celkem jedno. Já. Prostě já. 32 streamů, jo. Dobrý. Tak. Dar.